Ahoj, chci vám představit můj stěnový systém sloužící pro účely Formule Student jako propagační stěna. Má 3 fáze. První fáze je tato, rozložená. Je to projekční plocha, která je vybavená buď LCD displejem nebo projektorem. Druhá fáze je policový systém, který můžete vidět zde po levé straně. A třetí fáze je, že se tento policový systém sklubí ke stropu, jako by neexistoval. Dobrý den, já se jmenuji Anna Kutíková a k tématu organizace jsem si vybrala organizování kancelářských potřeb, takže jsem navrhla jako jednoduchý kancelářský organizer na stůl. Vycházela jsem z systému staré čínské hry Tangram, kde vlastně jde o jednoduché, ideální rozdělení čtverce na 7 dílů. No a já jsem si udělala, teda, jak jsem rozstříhala ten Tangram, udělala jsem si spoustu modelů, třeba tady. A než jsem došla k nějakým jako ideálním jako proporcím vztahu těch kancelářských potřeb a místa k uskladnění, nakonec jsem vlastně dospěla k tomu konečnému řešení a to je asi všechno. Jsem Dominika Bočková a organizovala jsem prostor v Předsíni. Snažila jsem se reagovat na měnící se počet bot, proto jsem navrhla botník, který se přizpůsobuje právě počtu bot. Jak vidíte na prvním obrázku, kdy je v základní složené poloze a vlastně jednoduchým pohybem se rozloží a tím vlastně přizpůsobí svůj objem. U druhého modelu jsem se zase snažila zabránit přímému pohledu na obuv, proto jsou ty svislé části zešikmené. V tomto semestru jsem se zabývala tématem interaktivní stěny, když jsem vytvořila rozperné válce, které jsou otočné a jsou vytvořené z paměťové polyuretanové pěny. Tyto válce se dají umístit kamkoliv do místnosti, takže si buď můžete vytvořit stěnu, anebo jenom jakoby solitér. Působí tak, že člověk, který skrz těmito válci prochází, je to takový antistresový a zároveň, když tím projde, tak zůstane v těch válcích jeho otisk. Takže když prochází, tak se pak zpětně může dívat se, jak se vracejí do původního tvaru. Jmenuji se Linda Vránová a ráda bych vám představila svoji klauzurní práci. Tento semestr jsem se zabývala návrhem urny. Mým cílem bylo vytvořit objekt, který by podporoval důstojnost odchodu ze života, důstojnost toho zesnulého. Tvar vejce, který jsem si vybrala, jak můžeme vidět zde na obrázku, je symbol spojení života a smrti. Tam, kde něco končí, tak tam také něco nového začíná.
ten šedivý prášek, v který se člověk po smrti přemění, tak ten není nic škaredého, co by se mělo zavírat do nevkusné schránky. Myslím, že právě naopak je to symbol nějaké čistoty. Jak můžeme vidět zde na dalším obrázku, celá urna je vytvořena z 2 částí. Ta vnější část je vytvořena z litého čediče a umožňuje nám mít urnu ve 2 polohách, v poloze zavřené a otevřené. V té poloze zavřené nám drží celou urnu pohromadě vnitřní část sfoukaného skla. Na tuto část se vybrousí jméno a data zesnulého. Následně se dovnitř vsype popel zesnulého malou dírkou ve spodní části. Také bych chtěla dodat, že tato urna je určena spíše do interiéru. Touto cestou bych také ráda poděkovala firmám Eutit z Mariánských Lázní a firmě Ajeto z Nového Boru za podporu a trpělivost při realizaci projektu. Děkuji. Pojď. Dobrý den, já jsem Jirka. Chtěl bych vám představit svoji klauzurní práci, v které jsem se zabýval zahradní kuchyní, která je tvořena vlastně jedním modulem, který je složen z podnože vrchního rámu a pracovní desky, která se dá vyměnit za desku s řezem, po případě s varnou deskou. Nebo se dá tato vrchní deska odstranit a na podnož se dá nástavec, čímž se vlastně zvýší do úrovně baru. Tyhle ty moduly se dají skládat vedle sebe, dá se z nich vlastně tudíž sestavit jako delší pracovní deska nebo nějaký pracovní stůl. Je to snadno rozložitelný, pomocí 6 šroubů, jak vidíte na videu, je možnost různých variant barevných. Končíme.